Nemá to cenu, Joňo. Ten, kdo dokázal ukrást obraz staříka, dokázal ho taky dobře schovat. Možná, že už tady není. Mohli ho odvést letadlem třeba do Turecka. Sergej Sergejevič říkal, že je tady. Musíme ho najít, než ho prodají. Ten, co začíná s tím S, musí být určitě to, čemu se říká podvratný živel. Dovedeš si představit, kolik jich tady je. Běž a najdi je. Co pak jiné na S, ten povozník. Každý večer ho jeho valach přiveze domů opilýho a jeho žena mu dává hezky na frak. Ten ne, to je normální ožrala. Dávno by ten obraz propil. Suško, náš soused. To je podvratný živel. Dělá za dcera telegrafistu a má zlatý knoflíky. S orlama. Ty jsou bronzový, Joňo. A co si Nědilovi? Prodávají na trhu. Máma jednou říkala, že za dcera už tam taky prodávali. To přece nic neznamená. Svinblad, Adriacho. Obhajuje u soudu zloděje. No jasně, a nosí klobouk. A co má být, prosím tě? Probereme si radši ty, co mají hlídací psy. Somovovic pekárně. No jo, je tam ohrada. A v té ohradě je 5 nebo 6 velikánských psů, který by tě roztrali na hadry. Tak už řekni, Adriacho, co chceš dělat? Já z žádných zlodějů nemám strach. Tatínka mi zabili na Vrangelovské frontě. Maminka dělá za 2 ubohý 5. A to se mám teda koukat, jak si někdo nahrabe 1000 za obraz? A teďka je všechno tajný. Všechny podezřelí na S začneme prověřovat. Ale nikomu ani slovo. Dejte sem ruce. Co blbneš, teď to bolí, ty blázne. Aby ta smlouva držela. Marsejéza, kvůli čemu se tu zavíráte? Četli jsme si hraběte Monte Krista. Jo, četli. A v takové tmě? Adrian vidí i po tmě, jako kočka. Nelži. Něco jste si domlouvali. Nikdo z nás nelže. Tak proč ti tak zčervenaly uši? To má z toho, že je uvnitř tak horko. Jen si lži klidně dál. Slyšel jsi to? Přijel k nám slavný herec a bude u nás v Krutově hostovat.